s náměstkem ministra kultury pro řízení sekce živého umění Milanem Němečkem. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Děkujeme, že i v této trošku nekomfortní situaci pro vás, takže jste součástí této konference. A dovolte, abychom, protože jsme se tak dohodli, že vlastně to postavíme na bázi otázek, tak ta první hned, která směřuje na vás, je, co se doposud, protože se hodně bavíme o komunikaci a o kooperaci a koordinaci, tak co se doposud z vašeho pohledu ve spolupráci se zastřešujícími organizacemi jednotlivých uměleckých oborů osvědčilo při komunikaci s Ministerstvem kultury, případně kde ještě jsou nějaké cesty pro nápravu? No, já úvodem teda se chci všem účastníkům omluvit, zároveň je teda pozdravit a omluvit se za to, že jsme trošku narušili realizaci vašeho setkání, ale uvědomuji si, že jsme se rozhodli správně vzhledem k tomu, jak se situace vyvíjela na Ministerstvu kultury a jaké prostory bychom vám vlastně nabízeli. To je jenom na úvod. A co se týče tématu zastřešujících organizací, já jsem velmi vděčný za to, že ve většině oborech umění zastřešující organizace existují. Teď se mi tam myhnul papír před obličejem, nevím. A toho si nevšímejte. Jo, děkuju. Jste stále Já s jsem myslel, námi. že to není nějaký signál. Dobře, takže jsem rád, že ve většině oborů prostě zastřešující organizace fungují. Samozřejmě, že kdyby to bylo třeba i ve výtvarném umění nějakým výraznějším způsobem, tak bychom byli rádi, protože se snáze projednávala opatření, která jsme dávali na vládu, jak co se týče Ministerstva kultury, tak vlastně potom zastřešující organizace velmi pomohly i s tím materiálem. Tam bohužel potom ve výsledku v těch finálních vyjednávání to trošku bylo zmarněné, veškeré jakoby naše společné úsilí, co se týče i vlastně toho programu COVID kultura na Ministerstvu průmyslu a obchodu. Jsem strašně rád, že se skoro snažila a myslím si, že velmi úspěšně spojit hudba do České obce hudební, byť samozřejmě někteří prostě přicházejí k radmu a říkají, že samozřejmě mají trošku jako jiný názor, který nechtějí říkat veřejně, to je asi prostě ve světě normální a obvyklé, nicméně mnohem lépe se komunikuje, takže musím poděkovat všem, kteří takhle vyšli vstříc Ministerstvu kultury, když jsme potřebovali poradit a pomoct. No ale teď ta druhá část té otázky, to znamená, co byste preferovali i pro tu samotnou komunikaci, aby vám, nejenom vám, jakožto Ministerstvu kultury, to zlepšilo komunikaci s těmi zastřešujícími organizacemi, ale třeba i z hlediska informací, které vy potom potřebujete pro další komunikaci u dalších ministerstev nebo při jednáních vlády? Tak já myslím, že tak, jak jsem se vlastně a snažil jsem se každý týden jako komunikovat s Českou obcí hudební, měli jsme skoro každý týden konec konců i tripartitu, na kterou vlastně bylo připuštěna řada dalších subjektů, tak si myslím, jako, že to velmi pomohlo a velmi to oceňuji. Nevím, jak se moc dá pomoci v komunikaci směrem na vládu, protože ono to není ani tak směrem na vládu, jako k Ministerstvu financí a Ministerstvo financí je prostě hlídač státních peněz a poměrně nekompromisní. Slyšel jsem v dopoledním bloku, že bylo jako velmi diskutováno to, jak bych to řekl slušně, efekt toho covidovského balíčku na Ministerstvu průmyslu a obchodu a mohu vás ujistit, že je strašně obtížné komunikovat ten balíček vlastně přes druhé ministerstvo, protože to je správce prostředků a vy vlastně nejste úplně účastní těch jednání na Ministerstvu financí. Jo, a na druhou stranu nelze zase kolegy z Ministerstva průmyslu a obchodu nějak jako vinit z toho, že některým věcem nerozumí. Konec konců i pro nás jako úředníky je teď spousta věcí, co se týče vlastně jakoby pochopení těch oborů a provozu a vlastně realizace jednotlivých projektů. To jsou jakoby strašně důležité informace, které teď potřebujeme nasát a k tomu vlastně potřebujeme ty organizace. Možná, že jste narazil na jednu ze zásadních okolností celého toho problému, protože my se tady snažíme v rámci konference nemluvit jenom o covidové situaci, nebo především spíše o těch systémových opatřeních, která jsou nutná pro zlepšení podmínek kultury, ať už je to té nezávislé, anebo třeba i té příspěvkové.
Podstatné je asi to, co jste zmínil. To znamená, že vy se dozvídáte nové informace, ale teď je otázka, jestli ministerstvo je schopné třeba i díky struktuře, případně personální situaci, schopné ty informace zpracovat a potom dále je předložit do nějaké, ať už nové verze státní kulturní politiky, anebo jiného materiálu, tak, aby to skutečně přineslo nějaký nový výsledek a nějaký nový směr, když už nebudeme mluvit o vizích. Mm-hmm. No, tohle je trošku samozřejmě problém v současné situaci, protože nejenom, že, abych tak řekl, když se daří, tak se daří, jakoby všechny nás zasáhl covid, ale nás ještě vlastně trošku doběhl zákon o státní službě, kdy vlastně v oddělení umění v současné chvíli jsou pro celou republiku 3 referenti, z toho ještě jedna kolegyně si tam hraje na ekonomku, protože i tu jsme během toho období ztratili a ten zbytek nás vlastně musel opustit podle toho zákona, protože dosáhli věku, který tady samozřejmě nebudu ze slušnosti jmenovat a prostě musí odejít, takže z hlediska oddělení umění, které se samozřejmě týká profesionálního umění, je to velmi tristní situace. Já se snažím sám osobně nějak nezatěžovat oddělení umění tím, když vyjednávám s řadou zastřešujících organizací ty věci, které si týkají spíš problematiky, která je teď přenesena na Ministerstvo průmyslu a obchodu. Tam mi zase hodně pomáhají lidé z kabinetu ministra, kteří si to vzali za své. Konec konců máme tam novou posilu na kulturní a kreativní průmysly. Takže tihleti lidé zase pomáhají prostě řešit vlastně to Ministerstvo průmyslu a obchodu. A samozřejmě pak je ještě ten problém, že my neumíme úplně razantně ovlivnit Ministerstvo průmyslu a obchodu, ale to je vlastně věc, která přímo jakoby nesouvisí s tím tématem, ke kterému je vaše setkání. Ještě jedna věc, která souvisí s komunikací, a to je, jak vy vnímáte komunikaci mezi Ministerstvem kultury a samosprávou. To znamená, ať už je to Magistrát hlavního města Prahy, kde dnes se věnujeme především Praze, případně kraje nebo obce s rozšířenou působností. Mm-hmm. Já musím říct, že nejlepší spolupráci, alespoň já si to myslím, třeba si to Magistrát hlavního města Prahy myslet nebude, máme opravdu s Prahou. Jsme, řekl bych, v úzkém kontaktu s panem Služenkou, s paní radní Třeštíkovou, konzultujeme prostě tak jakoby technikálie, co se třeba týkalo vystavování změn rozhodnutí o dotaci a tak podobně. Předáváme si informace, takže tam já musím jakoby poděkovat za maximálně možný a vstřícný přístup. A co se týče vlastně jakoby krajů a samosprávy, tam je to trošku problematické. Ukázalo se to vlastně na tom balíčku Ministerstva kultury, který, zvláště u těch opatření, která byla směřována vlastně na ten zřizovaný sektor, zvláště tristně to dopadlo vlastně v segmentu muzeí a galerií, kde se vlastně nedaří a asi se to nepodaří vyčerpat ten budget, který tam vlastně vládou máme daný. Trošku lépe je to, co se týče divadel a symfonických orchestrů. Tam bych řekl, že je s asociacemi výborná spolupráce a dokážeme se domluvit. A abych se vrátil k tomu problému, my nemáme úplně čas a myslím si, že z druhé strany ani není příliš jakoby ochota diskutovat, ani nás nikdo vlastně moc nekontaktuje. My spíš řešíme ty problémy, které máme dané v souvislosti s tím naším ministerským balíčkem. A to je vlastně vypořádání těch podmínek pro poskytnutí té covidovské dotace na Ministerstvu kultury, kdy vlastně Ministerstvo financí stanovilo, že by zřizovatelé neměli snižovat nebo významně snižovat svůj příspěvek k těm příspěvkovým organizacím. Tam jsme samozřejmě vyslali jménem pana ministra dopisy na všechny krajské úřady a na magistráty, aby tak pokud možno nečinili. Říkám, někde to nalezlo pochopení, někde to nenalezlo pochopení, stejně jako výzva, aby nesnižovali nebo prostě nerušili dotace, které poskytují krajské úřady. Děkujeme. Jak jsme se domluvili, tak teď porušíme tu strukturu, kterou běžně máme, že dotazy a diskuze probíhají až po všech prezentujících, protože pan Němeček s námi nebude moci být po celou dobu konference. Takže pokud někdo z vás, teď máme trošku omezený prostor na dotazy, takže pokud někdo z vás má nějaký dotaz, který by teď chtěl položit, tak může a využijte toho. Trošku jsme vás možná tím teďko zaskočili, ale třeba si to ještě rozmyslíte v průběhu 3 vteřin.
Ano, tak Adriana Světlíková, vydržte chvilku. Tak. Já mám jenom dotaz na pana náměstka, protože končí státní kulturní politika, měla by být do konce roku hotová. Jak to s ní vypadá? Jestli bude odložená vlastně ta příprava nebo ten materiál na příští rok a kdo na něm pracuje? Tak doufám, že jsem to slyšel celé. My o tom teď diskutujeme, o těch termínech úplně nově, protože se ukázalo, že přeci jenom asi přednější bude dotáhnout jakoby druhou výzvu toho covidovského balíčku Kultura na MPO, kde vlastně chceme vyřešit nějak i OSVČ, pokud nám aspoň nějakou množinu, kterou se snažíme vydefinovat, schválí ministerstvo financí. Takže to jsou samozřejmě priority, které jakoby zcela z nenadání jakoby naskakují ze dne na den. Nicméně pořád jakoby trošku ještě panuje ta představa, že by se minimálně do konce roku podařila ta státní kulturní politika nějakým způsobem projednat u nějakých veřejných stolů, které samozřejmě asi budeme teda muset pořádat jinou formou, než je fyzická. A k otázce, kdo na tom pracuje, tak pracuje na tom jednak jakoby lidé z kabinetu, což je vlastně na takové té textové části typu A. Já budu mít za úkol vlastně tento měsíc to projednat s odbory uvnitř úřadu a pak by se to teda mělo vypustit k veřejné diskuzi a pak je taková ta úřední část B, kde by měla být jakoby jednotlivá opatření. Nicméně v souvislosti s tou covidovou situací se vlastně ukázala spousta témat, která se doteďka třeba nejevila úplně palčivě, jako že jsou prostě úplně kruciální, jako třeba statut umělce nebo vůbec jako otázka registrace umělců v této republice, tak aby je stát měl nějakým způsobem podchycený. Samozřejmě ponechávám teď stranou jako otázku nějaké dobrovolnosti, ale ukázalo se, že prostě statut umělce a další témata, která jsme dlouhodobě odkládali, tady prostě jako tristně chybí a je potřeba jít do nové státní kulturní politiky zapracovat. Proto bychom vlastně rádi využili i toho, že je tady vůle řekl bych, nejvyšším patře vedení úřadu tahle témata prosazovat ve státní kulturní politice. A já osobně bych nerad, abychom tu státní kulturní politiku, tu novou, jakoby příliš odkládali s tím, že prohlásíme tu stávající, že jí prodloužíme platnost. Dobře. Další otázka od Ivany Krojcmanové. Dobrý den, já chci poděkovat taky za profesní organizace, za ten dialog, který jste s námi vedli od toho jara, hned vlastně od prvního setkání s panem ministrem. Na druhou stranu, pokud je o tu státní kulturní politiku, nás by velmi zajímalo, jestli by to přece jenom kvůli těm veřejným diskusím a kvůli tomu, aby se dotáhla do takového stavu, abychom za ní mohli stát my jako odborná veřejnost, stejně jako vy jako státní správa, jestli by nestálo za to alespoň třeba o pár měsíců prodloužit, protože ten maraton je strašně jako rychlej. A ta kumulace teďko všech možných aktivit a akcí na konci roku, k tomu velice složitý první, druhý, třetí výzvy a vlastně účetní operace, kterými všichni experti v těch různých organizacích jsou zavalení, je opravdu velká. A státní kulturní politika je dokument střednědobé strategie na 5 let. Předpokládám, že tomu tak bude znova. A pak bychom si měli dát záležet a měli bychom to skutečně vykomunikovat s odbornou veřejností. Takže já bych vás ráda poprosila, abyste to nehnali do konce roku jako ke schválení vládou, ale nebáli se toho kroku těch pár měsíců skluzu a měli to opravdu dobře vydefinované, protože téma statutu umělce je téma, které je velmi žhavé a ukázalo se právě na této krizové situaci, jak je důležité mít nějaký statut pro umělce na volné noze, nejenom umělce, kteří jsou v angažmá a zaměstnáni. Takže to je jenom jako za mě prosba. A pak jsem se chtěla zeptat, ale to asi bude spíš řešit paní náměstkyně Smolíková. Všeobecně narážíme, a už jsme se o tom bavili, na problém režimu de minimis a takzvané zakázané veřejné podpory. A myslíme si, že tohle je jedno z témat, které je vykládáno na úrovni krajů a obcí úplně jinak než na úrovni státní správy. A bylo by strašně potřeba sjednotit podmínky a pravidla i třeba za cenu dotazu na Evropskou komisi, protože ten výklad individuální nebo blokové výjimky pro kulturu je opravdu velmi
kreativní v naší zemi a bohužel to dostává do velmi složité situace řadu subjektů, která v tuto chvíli, kdy nemohla realizovat spoustu aktivit a nemá příjmy ze vstupného, třeba není vůbec schopná dodržet podmínku, že součet státních a veřejných dotací nepřekročí 80%. A začíná to být velký problém a mnoho lidí si to neuvědomuje, ale na konci roku to opravdu vyvře. Děkuji. Já jestli na to mohu zareagovat, tak co se týče ještě té státní kulturní politiky, samozřejmě nikdo to nepožene na krev s tím, že prostě splníme trošku jakoby oslovitě termín do konce roku, takhle to nikdo nevidí. My samozřejmě uvidíme, a to bude rozhodující, jak budou probíhat jakoby ta veřejná projednávání a od toho se to bude odvíjet, protože já všem vysvětluju, že bez toho, aniž bychom to důkladně veřejně projednali, to nemá smysl pouštět do mezirezortního připomínkového řízení, kdyby to prostě stejně skončilo velmi špatně. Takže jako buďte klidní, jako myslím si, že všichni ještě vládneme na ministerstvu zdravým rozumem a nebudeme prostě jenom prvoplánově plnit termín. Každopádně bych rád, aby ta státní kulturní politika byla schválena ještě za stávajícího ministra, na tom se asi shodneme. A co se týče té podpory de minimis, děkuji za tu informaci. Ke mně to zatím tak jako výrazně nedolehlo, ale asi je teda na čase opravdu tohleto téma otevřít a budeme ho muset řešit s legislativou. Děkujeme.